Čočo tady Farmer a vítám vás u dalšího videa z Train Simulatoru 2019. Dneska se projedeme s jednotkou řady 460 neboli Tornado, konkrétně s modelem 021.9 ze stanice Olomouc hlavní nádraží do stanice Zábřeh na Moravě. Tak, tento díl nebude rozdělen na dva díly, Tak. Jinak Tornado už jsem si... Děkuju, pane průvočí. Výborně, dveře se nám zavřely. Jinak Tornado už jsem si nahodil. Pokud byste se někdo ptali, jak se nahazuje Tornado, tak to najdete už na mém kanále. Pokud se mi vzpomene, tak odkaz bude v popisku videa. Tak, pojedeme osobní vlak 3705, takže budeme zastavovat úplně všude, v každé stanici. Jinak číslo vlaku se volí tak, že zmačknete data, dáte číslo vlaku, napíšete tam číslo vlaku a tady jsem teďka přihlášený, jo, do systému. Nevím, čím se teďka dává. Teď jsem tomu, jo, tady je clear, super. Jinak teď jsem do systému přihlášen, jak můžete vidět. Pokud bych to zmáčknul, tak já to zmáčknu. Takže jsem se odhlásil, vypadám nám bliká a když je tady ten čtverec a do toho čtverečku je šipka, tak to zmáčkneme a tím se vlastně přihlásíme do systému. Tak, co tady uděláme? No, jednotka je nahozená, máme tady výkon na 480 Ampér. Kompresor máme v automatice, tohle taky, vzduch máme, takže odbrzdíme si lokomotivní brzdu. Jinak jede teda hnaný vůz, vložený vůz a hnaný vůz, jo. Je to teda 460, 021, pak tady máme 2063 a pak zase 460, 021. Ano. Pomlčka 9, tak. Takže co tady uděláme? Dáme do polohy P jako vpřed. Můžete krásně slyšet, že se nám rozběhly chladiče odporníků, což by mělo být, myslím, tady tohle. Jsou odporníky? Nevím, ale tohle by mělo být chlazení odporníků, tady tohle. No. Tak, já si tady nastavím ještě jednu věc. Tak, dobrý. Můžeme jet. Jinak jednotka se ovládá úplně stejně jako všechny ostatní. Pomocí Ačka dopředu, má to teda více poloh, tohle to má dvě polohy. Můžete slyšet, jak se nám jednotka krásně rozjíždí, na nově stíle máme 50 a volno. Tak, hezky 50. Dobrý, už to můžeme stáhnout. Tak ještě trošku přidáme. Kdyby tam bylo těch 50. Tak, výborně. Jinak na téhle trati jsme jeli minulé video s Vectronem. Tak jsem si řekl, že by bylo fajn se projet i druhou stranu. Jakože naopak. Předtím jsme jeli vlastně ze Zábřehu na Moravě do Olomouce a teď jedem z Olomouce do Zábřehu na Moravě. Tak, máme volno, takže maximální rychlost jednotky je 110 km za hodinu, takže pojedeme krásně 110. Tak, výborně. Já si jenom tady dám center player, výborně. Ups. Tak. Můžeme si samozřejmě zapnout osvětlení přístrojů, ale to není potřeba, protože jelikož je den. Takže jedeme 100 km za hodinu. Tak. Jinak můžeme si sednout dovnitř té jednotky. Je to pěkná jednotka, která už bohužel dosluhuje. Už
Ten jste myslím zrovna už zrekonstruovaná. Jo, tohle už je zrekonstruovaná, jelikož už má prostě ty bílé světla, no to už je trošku novější. Takže teďka nevím, jestli to je rekonstrukce. No. Vypadá to jako zrekonstruovaná, ale abych nekecal, ale jelikož to má vlastně LED světla, tak bych řekl, že to už asi rekonstruované je. A jinak samozřejmě tyhle ty jednotky jezdí na příměstských nebo meziměstských linkách S. No, což jsou správně příměstské linky. Ale můžete je potkat třeba na lince z... No a teďka kde jezdí? Teď jezdí, vím, že jezdí z Českého Těšína přes zastávku, no nebo stanici Ostrá Vítkovice, Ostrá Svinov do Opavy a zase zpátky. To je teďka myslím linka S2, abych nekecal. Tak tam jezdí myslím jenom jedna jednotka. No ale zase abych nekecal. Tak tam jezdí, ale jinak tyhle ty jednotky má depo Olomouc, a jestli se nemýlím. No sami se můžeme podívat, tady to vlastně ano. Můžeme vidět přilepené DKV Ústí nad Labem, přilepené na DKV Olomouc, ano, takže tyhle jednotky jsou v Olomouci. Krásný pohled takto. Oho. Jak tam není fíra vevnitř, to je hezký. No, co jsem vám pověděl? Tak o téhle z té jednotce jsem řekl všechno. O trati, to jsem řekl v minulém díle. Je to vlastně trať dlouhá. Ona je vlastně udělaná až sem, což je vlastně Přerov. Jo, normálně... Já se bychom, jestli teďka nebudeme někde stavět. Nebo kde my jsme, jo. Dobrý. Ona je, to je vlastně, tady je směr Přerov, tady je vlastně Osek nad Bečvou, tam je vlastně směr Ostrava. Přerov, tam je směr, Tyjo, teď mi to vypadlo. Staré... No. Něco starého tam je. Myslím ten název. Staré město Uherského Hradiště, ano. Už jsem si vzpomněl, Staré město Uherského Hradiště. Staré město Uherského Hradiště a my budeme stavět. Dobrý. Staré město Uherského Hradiště, to je vlastně tady dolů, směr Staré město Uherského Hradiště, tady je směr Ostrava a tady za břehem na Moravě je směr Česká Třebová. Tak, na první brzdící polohu. No, to je kontroler. Máme první, jak to brzdí trošku méně a ještě to můžeme klidně... No, povolit, ano, to je to slovo. Tak už tam dáme druhou polohu. Dáme už zpátky první, protože to, ta dynamika brzdí celkem pěkně. A už jsme na 70, tak to ještě zbrzdíme. Jo, tady můžeme vidět jízda na odpory. Tady je služební ochrana, porucha ve vlaku a jízda na odpory. Jo, což svítí vlastně vždycky, když jedeme na odpory. No, jelikož teďka brzdíme vlastně motorem, tak vlastně brzdíme těma odporama. Tomu pomůžeme.
Jestli teďka nemluvím, já se budu věnovat brždění. Dobrý, to můžeme povolit. Tak. Otevřeme dveře. Vykoukneme z okýnka. Je tady jenom tohle stáhnu, aby se pnuli chladič odporníku. Tak počkáme si, než nastoupí lidi. Zbarali jsme ve Štěpánově. Dobrý, máme postaveno, výborně, průvodčí už nám zapískal. Takže odbrzdíme si. Dáme do polohy P jako vpřed. Dáme první stupeň, podíváme se z okýnka, jestli nám někdo nenaskakuje a jedem. Vidíme, že nám nikdo nenaskakuje, takže zalezeme zpátky dovnitř. Pokračujeme dále v jízdě. Tak, povolenou brzdu mám. Jo, dobrý. Tohle máme. No, co tady na stanovišti funguje? Tady máme snížený výkon. To je na to vlastně, aby nám to udržovalo rychlost. Ale abych nekecal, já to vysvětluji v tom videu a to video už je hrozně staré, no staré. To hrozně dlouho, co jsem ho natáčel, takže už si to úplně nepamatuju. Takže když, se ten snížený výkon zapne, tak to nějak udržuje rychlost, jo. A teďka bych nekecal, jinak houkačka je tady Bčkem, jo, B. A prosím vás, mezerník je tlačítko bdělosti, jo, když si někdo budete chtít zapnout VZ-u, vlakový zabezpečovač, tak vlakový zabezpečovač se nemačka Kvčkem, ale mezerníkem, jo, to je tady taková zvláštnost. No a teď si myslím, že když zapnu ten snížený výkon. Dobře, tak to nefunguje tak, jak jsem si myslel. Že to bude fungovat. Dobré na to, že když to zapnu, a tam ten první stupeň, tak ono si to nějak bude udržovat tu rychlost. Myslím si to teda. Ale abych nekecal. Já to teda nepoužívám. Si to vypnem, tady máme proud trakčních motorů, máme tady trolejové napětí, které je tady 3 kV. Tady máme ovládání světel, zářivka nefunguje, osvětlení si můžeme vydat buď na kabinu, nebo na na přístroje, ano. Topení se nepoužívá, nebo tak, používá se, ale nefunguje. Tohle... Pak máme co? No, já už stáhnu rychlost. To je... Teď to nemím přečíst, protože to je rozmazané a já už bych mohl začít brzdit. Tak se tady přesuneme. Rozbrzďovač, ano. Když vypadne proud, tak aby vlastně vlak rozbrzdil. Nebo aby rozbrzdil při nižším napětí v troleji. Teďka tady vlastně budeme zastavovat. Tamhle, ve stanici Střeň. Tady doufám, že to je stanice Střeň. Že to není Střeň. No, bude to Střeň asi. Tak. No. Tady máme krásný přejezd. Jedu opět rychle, já vím. Já to prostě s tou brzdou nějak nevím odhadnout pořádně. Tak to ještě přibrzdíme. Zatáhneme lokomotivní. Ještě to přibrzdíme. Už to můžeme povolit. Tohle taky dáme na nulu.
Opět si vypneme chlazení odporníků, otevřeme dveře. Klavesou T se otevírají dveře. Nadívej se na hodinky a nastupuj, děkuju, protože jak pak jsme zastavili. Dobrý, tam je místa ještě. Tak. No. No tak šup, nastupuj, výborně. Ještě někdo se nám tady objevil. Kdy budeme zastavovat potom? No, relativně za chvilku. Takže odbrzdíme. Dáme tam směr vpřed. Zmačkneme Ačko. A výborně, jedeme. Víme, jestli si nikdo nenaskakuje. Výborně, nenaskakuje nikdo. Perfektní. Dáme control position 2, takže dopředu. První stupeň je takovej jasně rozjížděcí. A nevím, jestli teďka funguje ty rozjezdové, ano, ty rozjezdové, nastavení rozjezdového proudu funguje. Jo, jede to rychleji, když tam dám těch, kolik tam je, 500, 570 amper. Jo, no, to bude možná jenom 500 amper, bych řekl, protože to je o 30. No, nevím, kolik tam je. Jelikož tady mám nastavené, teďka nevím, jestli střední, teď se mi to začalo sekat, dobrý, se to rozeběhlo. Jelikož tady mám nastavené s středním detaily, jo, takže i při těch středních detailech nesekej se, prosím. Z jakého důvodu tady k nám klesají FPSka? No, dobrý, když už tady je 50, ale bylo tady... ale bylo tady přes kolem 20. Tohle pryč, tak. Já jsem čekal teda, že to je blíž. Máme tady dorovna. Jo, máme dorovna, super. Ať nemusíme nikam zajíždět daleko. Teda daleko, ať nemusíme zajíždět vlastně na vedlejší kolej. Teďka bude stanice Červenka. Ano, dobrý. Můžeme si dát. Jo, hups. Z jakého důvodu mi to právě... Proč já neslyším... houkání? Haló? Vysvětlíte mi to někdo? Halo, houkačka. Já nevím teďka, jestli vy to slyšíte, ale já to neslyším, třeba tu houkačku. Nevím teďka vůbec, co se děje. Je, hups. Jak zabrzdíme teďka? No, teď už to je trochu lepší. Z jakého důvodu teď, já z jakého důvodu neslyším houkačku, vysvětlíte mi to někdo, asi ne, co? Nevím, proč neslyším houkačku. No, každopádně zastaneme ve stanici Červenka.
To bylo trošku prudší zastavení, já to vím. Tak, tohle, perfektní. Tak. Čekám, jestli nám zavřou dveře. Prostě neslyším houkačku, já nevím, jestli vy to slyšíte nebo ne. Ale buď se mi něco stalo se sluchátkama, což už se mi stalo minule, nevím proč. Jo, prostě já nevím, už tu houkačku neslyším. Už tam všechny zvuky slyším. I tohle slyším, ale nevím, proč nefunguje ta houkačka. Tak, pojedeme. Já vím, že se můžu dívat tak. Já vím, že se můžu dívat takhle. Mě by zajímalo, když tady zapnu osvětlení kabiny, kde se vlastně. Aha, tady je imaginární světlo. Zhasnout, halo. Halo, zhasnout, děkuju. Jo, tady je prostě imaginární světlo, ale tady. Dobře, tak ho tam necháme. Teď mi to teda zklamalo, proč nefunguje ta houkačka? No, to je jedno. Vidíme tady center player. My jsme vlastně ve stanici Červenka. No, výborně, to vlastně nám chybí ještě zastávky Moravičany, Mohelnice a potom už je Zábřeh na Moravě. Teda blbost, není. Pak jsou ještě Lukavice na Moravě a pak je teprve Zábřeh na Moravě. Když tohle přidá se tam? Nepřidá, aha, tak to je jenom na rozjezd, ups. Tak, no. Z nějakého důvodu neslyším houkačku. A přitom vidíte, že ten čudlík mačkám a vůbec nevím, jestli to slyšíte vy nebo ne. Asi vůbec nejsem jistý. Tady nám to teda pěkně lítá, ten podvozek. Ano, vidíme to pěkně. No, lítá. Nevím, jestli drží jenom na těchhle z těch. Jestli to vlastně přiblížím, jestli drží jenom na té jedné tyči. Což si myslím, že asi úplně ne, no. Ale to je jedno, necháme to tak. Tak tam máme 140, což se nás vůbec netýká, protože můžeme maximálně 110. No. Jsme si center player. Vidíme, jak jsme daleko. Vlastně bude. No, to jdeme co, to je vlastně bude jeden oblouk. Pravotočivý oblouk. Myslím, že to máme narovno. Máme to narovno, výborně, takže v Moravičanech stojíme na koleji 2. Snížený výkon a podle mě. Nevím teď vůbec, jak to funguje. No. Něco jsem chtěl. A už nevím vůbec co. Jo, tady je ten levotočivý oblouk. Tak, aby jsme si. Jo, už vím, co jsem chtěl. Tady vysvětlit ty změny rychlosti. Takže. Spodní, když má vlastně klasické brzdové špalíky. Vlak, když má prostě brzdové špalíky. Jo, jako je třeba tohle, že nemá kotoučové brzdy. Když má vlak kotoučové brzdy, tak to je teda blbost. Když nemá kotoučové brzdy, když má brzdové špalíky, jo, jako je třeba tohle jednotka, tak může 130. Pokud vlak nebo souprava je plně kotoučová, tak může 140 jet v tomto oblouku.
A pokud vlastně a 160 tady může Pendolino, jo. Což je vlastně jednotka, která má, tuším, že ona může 160, protože má pevné podvozky. Si to teda jako myslím, neříkám, že to je pravda, ale jenom si to myslím, že to je z toho důvodu. Tak necháme to odjet. No takže my bychom teďka mohli jet 130, protože nemáme plně kotoučový vlak. A vidíme, že máme brzdové špalíky tady. Takže máme brzdové špalíky. Tady tohle. No. Jinak krajina, podle mě tohle je trať, už jsem zmiňoval, jak jedete prostě z Olomouce do Zábřehu směr Praha, teda kecám, blbost, směr, no samozřejmě směr Praha, ale tam je směr Česká Třebová. Dolů je vlastně na Přerov a tam se jede vlastně buď kolem Přerova, anebo se to bere, nebo jestli se tam stojí v Přerově, nebo jestli se Přerov se myslím projíždí, ale některé vlaky tam stojí, jo. A buď jedou dolů vlastně na Staré Město Uherského Hradiště, anebo jedou jakoby nahoru do Olomouce. Jo. V příštím videu bych jel teda, jelikož je už asi hodně dlouho, já nevím teďka, hups. Nesekej se, halo. Děkuju. Jelikož už je update trati, který už je asi hodně dlouho, tak je trať Hanušovice Jeseník, teď nevím číslo, takže jsem úplně blbej. Teď nevím číslo té trati, ale Hanušovice Jeseník, předtím byla do hotová jenom vlastně do Ramzové a teď je až, no a teď zase nevím kde, protože jsem opět úplně blbej. Já si vzpomenu časem, nebo vám to tady napíšu, hups, teď jsem dvakrát kliknul, teď jsem udělal to, co jsem udělat nechtěl, no to je jedno. Nesekej se, prosím. Děkuju. Tak, začíná brzdit. Jo, dobrý, já už jsem myslel, že je tady nějaký most, nebo že se mi tady nenačetli koleje. Dobře, začal jsem brzdit trošku později, já to vím. Ale musím uznat, že i tak to brzdí teda jako pěkně, no. Ty už jsme na 50, už jsme na půlce. No dobře, na 60. Tady teda stanice Červenka. Červenka, kecám, Moravičany. Tady zastavíme. Tak, tohle bylo ukázkové zastavení. Vybyly se ty odporníky? Teda, jestli jsem vypnul to chlazení. Ano. Jo, pokud tam máte vlastně ten řadič v neutrální poloze, jo, je dozadu, dopředu a poloha řízená. Tak vlastně dozadu se ty odporníky opět zapnou, dopředu taky. A když to máte takhle v neutrální poloze, tak se vlastně vypnou. Se může maximálně spustit kompresor. Tak, výborně, průvodčí už nám píská. Odbrzdíme. Ano, vidíte, spustil se jenom kompresor. Dáme si směr vpřed. Dáme si tam první stupeň. A jedeme. Na navěstidle volno, tak jak to má být, což je prostě super. Tak další stanice je úplně za chviličku, je Mohelnice. A uvidíte za 2 kilometry je Mohelnice.
Jo. Jinak, to už jsem říkal, z nahazování této jednotky bude video v popisku, vůbec nemůžu mluvit dneska. Bude odkaz v popisku videa na moje starší video, kde jsem vlastně ukazoval, proč se to zase seká, come on. Kde bude vlastně, kde jsem vlastně ukazoval u obou jednotek, jelikož do Railworksu jsou udělané obě. Je tam jak retro verze 460, tak je tam tato normální verze. Teďka od té retro verze neřeknu číslo, protože ho nevím z paměti. 460, a teď vám neřeknu co, ale je to retro tornádo. Takže tam jsem vlastně ukazoval, jak se tyto jednotky nahazují. Nahazují se obě dvě úplně stejně. Co tam potom ještě bylo? No a ukazoval jsem vám krátkou jízdu, jo, úplně kratičko, nebo jestli to vůbec jede ta jednotka, no. To tam bylo. Takže tohle je vlastně videjko vlastně s tohle s tou 460 mám taky samozřejmě. Jo. Myslím, že to bylo zrovna s tou retroverzí. Ale ta je úplně stejná, akorát má jiný nátěr a vepředu má ještě sběrač. Tady, vepředu. Tady má ještě sběrač. A má ty ty dvou ramene sběrač. Nemá ty jedno ramene, ale ty dvou ramene má. Tak zastavíme tady někde v půlce před staniční budovou. Brzdíme. Tak zastavíme. Tohle schodíme. Teda to zabrzdíme. Tohle schodíme. Přesuneme se na druhou stranu. Tak. Podíváme se dozadu. Jinak tady je napsané šťastné a veselé 2017. Merry Xmas. Tento model vyšel minulý rok před Vánocema, teď vám neřeknu kdy, ale myslím, že to bylo nějak 6.12. nebo tak nějak vyšly tyhle z ty retail tornáda. Šuku zavří se zavří dveře, odbrzdíme, dáme směr vpřed, pojedeme. Tak, dobrý. Příští stanice, no, Lukavice na Moravě. A potom už je Zábřeh na Moravě, jo, a potom ta trať vlastně pokračuje až vlastně do Šumperka, no. Jo, tady vlastně Zábřeh na Moravě, tady je směr. No, tady je vlastně směr. No, Česká Třebová, ano. Tady směr Česká Třebová a nahoru do Šumperka. A my pojedeme pouze do Zábřehu na Moravě. Tak. Dneska nemím mluvit nějak, nevím čím to je. No, na návěstí to máme volno. Maximální rychlost je tady v tomto úseku 160, my samozřejmě můžeme jenom 110. Ano. Jo, tento vlak má vlastně řazení, nebo by měl mít řazení 460 009 4, což není vlastně ani jedna, myslím, 009 4, ne. A to je vlastně řazení 460 063 063 064 a zase 460, jo, což jsou vlastně, což je vlastně hnaný vůz. Vložený vůz, vložený vůz, vložený vůz a hnaný vůz, jo, což je vlastně pětivozová souprava. Tak. Houkačka stále nefunguje. Nevím, čím to je, já nevím, jestli vy to slyšíte nebo ne, ale já to každopádně neslyším. Nevím, z jakého důvodu, ale necháme to být.
Vystíhle volno, výborně. Ups. Tady si můžeme podívat. No, nebudu to radši dělat, protože byste mě potom zase ukamonovali, že co tam dělám, že si s tím zase hraju. Nebudu si s tím hrát. Výborně, tady už je stanice Lukavice na Moravě. Mohl bych se podívat, jakož to je tady. Teprve bych mohl stáhnout výkon, tak. Lukavice na Moravě máme dorovna a na odjezdu máme taky dorovna. Perfektní. Už tam dáme první stupeň. Brzdy. Tak to snížíme na... No. To už můžeme začít brzdit i tím druhým stupněm. Tady to máme dorovna, správně. No. Nevím, co bych vám ještě tady měl říct. O téhle trati, o téhle jednotce. Já myslím, že už jsem řekl snad všechno. Co mě zrovna napadlo. Lukavice na Moravě. Nevím, co bych vám ještě měl říct o této jednotce. Tak zastavíme. A schodíme. Otevřeme dveře. Tak. Výborně, ještě počkáme, než se nám dotlačí vzduch, hlavní dýmky. Kolik pak tam máme? No, za chvilku se vypne. Tak, tady máme jinak krásnou, v uvozovkách krásnou krajinu, že jo? Tohle je takové, kolem toho Olomouce je to vlastně takový... Je to vlastně takový nezáživný úsek, protože tady vlastně je jenom pole, pár lesů tam je a to je tak všechno. Protože třeba jako jdete do Prahy ze směru Olomouc nebo Olomouc a do Prahy, nebo stačí třeba jet do Pardubic, tak podle mě nejhezčí krajina na trati 270 a 321 si myslím, že je na tom, mezi Českou Třebou a Pardubicema hlavní nádraží. Jo, tam se může jít v těch obloukách jenom 85, to tam vlastně bezpráví, je tam vlastně Ústí nad Orlicí, mám pocit, že tam je. A tam je hodně pěkná krajina, jo, tam prostě vždycky jak jedu do Prahy, nebo z Prahy, tak si to tam prostě vždycky užívám, protože tam je opravdu jako nejhezčí krajina na té trati, no. 270 a 321, tam se vlastně kříží, no. Protože v České Třebově vlastně ze té 270 je Česká Třebová Bohumín a 321 je Česká Třebová Praha. No, ona vlastně, ta trať pokračuje vlastně až dozadu, no. Až za Prahu pokračuje. Takže opět 110 na 160. City Elephant udělaný do train simulátoru bohužel není, což je škoda, mohli by ho udělat, to by bylo fajn, ale to bychom asi chtěli moc. No. Jinak to už jsem zmiňoval v minulém videu, bylo by strašně... Což by bylo úplně strašně dobré, ale hrozně pracné. Ne jenom časově, ale i velikostně toho souboru. Tak by bylo to,
Já tady podle mě najíždím na nějaký vlak. Tak ne, najíždím, tak je to dobrý. Já si tady akorát hodím stůj, tak dobrý. Co by bylo hrozně pracné i velikostně toho souboru náročné, tak by bylo spojit prostě trať. Já nevím, třeba z Bohumína, nebo z Ostravy, to je jedno. Prostě z Bohumína do Prahy, jo. By to byla vlastně jedna ucelená trať. No, což by bylo strašně super. A já si tady jenom zbrzdím na stovku, já vím, že tady můžu 160, ale já stejně budu zastavovat. Takže přijíždíme do naší konečné stanice Zábřeh na Moravě. Tak, ještě to povolíme. Tady máme toho Vectrona a to ne ESO, ale Pershinga z minulého dílu. Jsem je tady nechal schválně, Vectron i ESO jsou samozřejmě chcíplé. Vectron i ESO. Kecám. Ono to je vlastně ESO, že jo, ale protože tady v Rusku není 162, to je vlastně jenom přebarvené, no. A pokud chcete ty RegioJet vozy, tak teď nevím, mě třeba poslal Matěj, Matez Videos, a musíte vlastně k funkčnosti těch vozů, musíte mít koupenou trať Semmeringbahn, jo, což je hodně pěkná trať. Já na ní jezdím s tohle soupravou, i když se tam nevyskytuje, já to vím. A já tam vlastně s ní jezdím v podstatě tak jako fiktivně, jo. No, vidíte, to jsou to RegioJet vozy, jo, i vevnitř. Tam mají ty polepy RegioJetu, jo. Teďka zrovna zastavíme mezi tím. Takže tohle stáhneme. Tohle zabrzdíme. Data. Odhlasíme vlak ze systému. Data. Číslo vlaku. Tohle vynulujeme. Tak. Dáme tam nulu. Tak co tady uděláme? Vypneme světla. Vlastně na konci vlaku nám stejně zůstanou zapnuté. Tak já je vypnu. Kurňa. Tak, konec vlaku. Co tady dáme? Necháme kompresor, než to dofouká. No nebo ne. Takže tohle schodíme. Přibírám motor generátoru, baterie ještě můžu nechat zapnuté. Sběrače stáhneme. Tak, dobrý. Tohle máme, můžeme vypnout i baterie. A klíč si vezmem. Tak, všechny v základních polohách, ano. Dáme do polohy řízená. Takže. Tohle by bylo pro toto video všechno. Pokud se vám videjko líbilo, určitě ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaní o dalších videích z našeho kanálu, tak dejte odběr neboli subscribe. A já se na vás budu těšit opět u dalších videí. Z Train Simulator 2019. Takže se mějte hezky a čau.